U mikrofonu vítám nejlepší hráčku domácího družstva K1 Forba Ždenice Jitku Drápalovou. Tak Jitko, jak na tebe působil dnešní zápas a jak si v něm vnímala svoji roli? Dneska se nám podařilo dobře vstoupit do první třetiny. Podařilo se nám výsledkově odskočit, což nás docela uklidnilo. Druhá třetina potom nebyla taky úplně špatná. Ve třetí už jsme možná trochu polevili v koncentraci a dostali jsme docela laciný góly, ale jsou ráda, že jsme to zvládli dotáhnout do vítězného konce. Jak vidíš srovnání dnešního duelu s Třincem a utkání, které se odehrálo na konci základní části? Čím bylo pro tebe dnešní utkání specifické, nebo jaké je srovnání toho výkonu? Všechny zápasy s Třincem jsou hodně o bojovnosti, o tvrdosti. A dneska byl rozdíl v tom, že se nám podařilo dát rychle docela góly, což v zápase v Třinci se nám nepodařilo. Takže jsem ráda, že se nám to povedlo a doufám, že v tom budeme pokračovat. Trošku navážu na tvá poslední slova. Co je podle tebe teď nejdůležitější si z dnešního utkání odnést do těch dalších duelů, která vás čekají nejenom s Třincem, ale i se Znojmem v playdown sérii? Nejdůležitější je, že musíme celý zápas odehrát koncentrovaně od začátku do konce a věřím, že se nám ty góly podaří dát a snad co nejméně inkasovat. Super, díky tě moc za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Druhé utkání playdown bude hodnotit trenér domácího družstva Jiří Starý. Tak Jirko, druhé utkání té série z 8, které celkově vás čekají, je za námi. Šlo zároveň o první srovnání s Třincem. V utkání se Ždenicím podařilo, do toho utkání se podařilo Ždenicím dobře vstoupit. A ve třetí třetině naopak Třinec velmi dobře tlačil a podařilo se mu postupně se dotahovat na Židenice. Jak hodnotíš ty průběh utkání a co z tvého pohledu byly ty nejdůležitější momenty, které ho provázely? Bylo to přesně jak říkal, no, jako z naší strany byl jako vynikající vstup do toho zápasu. My jsme se na to jako hodně soustředili, poslední dobou jako hodně o tom mluvíme a jako, že to je vlastně jako důležitý pro vývoj toho zápasu. To se nám povedlo, takže to hodnotím jako velice pozitivně. Naopak ta třetí třetina, tam z naší strany si myslím, byla taková jako lehká ztráta koncentrace, některé ty věci na tom příští jsme nedělali úplně precizně, jak bylo potřeba. Do těch soubojů jsme nechodili na 100%, ale na 99%. A prostě ono ty drobnosti jako stačily soupeři, aby ty góly dál. A i když si myslím, že jsme ten zápas měli pořád jako pod kontrolou, tak stáhl na těch 8-6 a možná, kdyby se hrálo díl, tak to ještě mohlo být jako zajímavý. Na začátku sezóny, když se Třinec porazili, v posledním utkání základní části ovšem výhru slavil Třinec. Jak důležitá byla práce s motivací a mentální přípravou u hráček, aby hráčky do utkání dobře a s čistou hlavou vstoupily? Bylo důležitý, no. Samozřejmě to jsem i před chvilkou jako o tom mluvil, že ten vstup jako je důležitý strašně a nějak se jako snažíme jako na tom pracovat a ono to jako často ovlivní jako výsledek celého zápasu. Jo. Prostě když ten vstup do toho zápasu je dobrý a podaří se dát nějaký rychlý gól, tak jako ten tým to jako nastartuje, že jo, a soupeři to naopak nepomůže. Nám se během sezóny to stávalo většinou jako spíš obráceně, že jsme jako ty první třetiny neměli úplně jako zdařili. A teď naštěstí konečně už jako v tom playdown i v ten první zápas i tenhle byl jako z naší strany v tomhle jako dobrý. No. A tím pádem ten zápas potom pro nás byl jako mnohem jednodušší. Příští týden vás čeká v pátek domácí utkání se Znojmem a v neděli výjezd do Třince. Jak tento dvouzápasový prodloužený víkend vidíš ty a na co se bude muset tým připravovat? Tak určitě bude složitější v tom, že budou dva zápasy během toho jednoho víkendu. Zase tím, že to je pátek, neděle, tak je tam jako nějaký den na tu regeneraci, takže to není až tak jako extra náročný. A připravovat se budeme asi podobně jak na ty předcházející a na ty další zápasy. Tam jako nic asi speciálního nebude. I díky tomu, že hrajeme vlastně se Znojmem, s Třincem jako neustále teďka dokola v tom playdown, tak už jako na ty soupeře nějaké věci, jako jsme si říkali, jsme na ně nějak nachystaní, takže tam bude to spíš jenom nějakým sledování, jestli třeba v té hře těch soupeřů se jako nezměnili nějaký detaily, ale předpokládám, že ty zápasy se budou vyvíjet jako podobně a bude to jako hlavně o tom, jak dokážeme prostě ty věci na tom hřišti plnit, který chceme. Jirko, díky za rozhovor, ať se týmu daří do dalších utkání. Děkuju. U mikrofonu vítám nejlepší hráčku hostů, kterou byla zvolena hráčka číslo 29, Klára Hrobařová. Tak Kláro, máš za sebou první srovnání se Ždenicemi v této playdown sérii. Jak na tebe dnes utkání působilo a jak se ti dnes hrálo? Tak myslím si, že
jsme byli připraveni, nebo respektive věděli jsme, co Židenice budou hrát, že se budou snažit zakončovat co nejvíce z breaku a proměňovat breaky. A i když jsme to věděli, říkali jsme si to, tak se nám to úplně asi nepodařilo, hlavně v té první třetině, kdy si myslím, že jsme hrali relativně, nehrali jsme špatně, ale Židenice prostě využili všechny breaky, které měli, do kterých jsme jich pustili. Potom už se to těžko srovnává, když prohráváme 4-0, ale snažili jsme se prostě bojovat do konce a chybělo ještě dneska. Utkání se vám nakonec podařilo zdramatizovat, dostali jste se velmi blízko, spíše to působilo, že vám tam schází víc času, že určitě jste potřebovali začít dřív, i jak to hodnotil váš trenér. Věřili jste v té třetí třetině, že se vám to podaří ještě dorovnat? Jo, tak já si myslím, že jsme celý tým věřili, že prostě s tím ještě furt můžeme něco udělat, že to můžeme srovnat, ale asi rozhodující moment bylo, když jsme dostali, myslím, ten gól na 8 něco asi, a tam už to bylo o 4 góly a pak jsme ještě podle mě dali 2 góly, ale už to bylo těžko srovnat. Už zítra hrajete další utkání ve Znojmě. Jak teď tedy bude probíhat tvoje regenerace a příprava na zítřek? Tak určitě se musíme teď dobře protáhnout, musíme se dobře vyspat a zítra se připravíme na Znojmo, uděláme si nějaký rozbor a doufám, že odvezem ze Znojma 3 góly. Dobře, moc krát ti děkuju za rozhovor a hodně štěstí zítra v dalším zápase. Také pro Třinec šlo dnes o druhé utkání Playdown série a první srovnání s Židenicemi v této sérii, se kterými se utkáte celkem 4x. Jak hodnotíte průběh duelu a co myslíte, že dnešní utkání rozhodlo? Židenicím se na začátku podařilo docela rychle dostat do náskoku, následně tam byla pasáž, kdy naopak moc gólů nepadalo a ve třetí třetině naopak se podařilo tlačit hodně Třinci a nechci říct, že jste se dostali přímo na dotyk, ale určitě jste utkání silně zdramatizovali, takže jak vidíte ten dnešní výkon? Jako asi takové klišé, ale prostě totálně, nebo nechci říct jako totálně zaspaná první třetina. My jsme ji prostě prohráli 4-0, což nám prostě rozhodně na nějaké náladě jako nepřidalo. A o to víc, že jako OK, Židenice jako asi byly lepší v té první třetině, nicméně to skóre bylo hodně kruté a prostě do nějaké 23. minuty my jsme měli jako totální trápičku, nám jako myslím si, že nám jako fungovala rozehrávka, ale nefungovalo nám jako rozhodně zase to proměňování. Neměli jsme tolik těch šancí, ale zase nějaké tutovky jsme tam nedali. Ani prostě nám nesedl nějak asi ten metr rozhodčích. Byla to fakt taková jako frustrace. Nicméně po té první třetině jsme si řekli, že to jako není špatné, jenom to musíme prostě trošku jako ještě zlepšovat. A to se myslím, že se jako dařilo po těch 40 minut jako plnit. Myslím, že těch 40 minut jsme to vyhráli na to skóre. My jsme pomalu jako dotahovali ten náskok, ale bohužel až moc pozdě. Židenice dali zase góly z toho, co jsme prostě čekali, v čem jsou silné. My jsme to bohužel nepokryli. Takže znamená to pro nás prohra, znamená to pro nás minus 3 body, ale taky to pro nás znamená, že víme, že jsme neodehráli špatný zápas, což jsme si jako s holkama řekli i v rohu, a že víme, na čem stavět a víme, co musíme šperkovat. Já děkuju Židenicím za zápas a to je všechno dneska. Ještě se rychle zeptám. Už zítra vás čeká další vězní utkání v nedalekém Znojmě, takže co bude nyní pro váš tým důležité směrem k tomu zítřku? No, jak říkám, prostě ten náš výkon, aby šel jako pořád takhle, tak jak jsme to teďka zvedali těch 40 minut, tak my musíme navázat na tom topu a ještě to zvyšovat. Prostě víme, že Znojmo je soupeř, kde prostě ty body máme brát, kde jsme jako favoritem a my se musíme teďka jako nějak oklepat z té prohory, protáhnout nohy, dobře se vyspat a na to Znojmo prostě vlítnout a nedat jim jako prostor, aby cokoliv na nás jako zkusili v tom zápase. No. Super, moc krát děkuji za rozhovor a zítra hodně štěstí v zápase. Díky.